Krásný den, po letní pauze jsme zpět a máme pro vás mnoho zajímavostí z pražských divadelních scén. Nejdříve se podíváme do městských divadel pražských, kde mají řadu novinek. Vezmeme vás i na připravovaný muzikál Vlasy. A na závěr si představíme premiérové představení na Jatkách 78. Městská divadla pražská prozradila, co mají v plánu na nadcházející divadelní sezónu. A nejen to, vedení organizace také odhalilo novou vizuální podobu, kterou budou divadla používat. Při této příležitosti se uskutečnil i křest nového časopisu Moderní divadlo. Městská divadla pražská čekají velké změny a nejen dramaturgické. Nové vedení plánuje řadu dalších novinek. Vůbec největší změnou je ale opětovné připojení divadla Komedie. Divadlo Komedie by mělo rozšířit vlastně programový záběr městských divadel pražských a měla by to být především mladá a doufám, že i progresivní scéna. To znamená, chtěli bychom tam umístit především naši projektovou tvorbu. Projektová tvorba to znamená, že ji nebude realizovat umělecký soubor, ale režisér si vždycky sestaví svůj vlastní tým. Divadlo Komedie se nyní částečně přestavuje a první diváky by mělo přivítat už letos na podzim. Na rekonstrukci přispěl pražský magistrát. Dotace pro rok 2018 činí 76 milionů korun. Je to tedy pro ty tři scény, to znamená divadlo ABC, Rokoko a nově divadlo Komedie. Celkem nabídnou městská divadla pražská v nastávající sezóně 14 premiér, tedy více než dvojnásobek v porovnání s poslední sezónou. 14 je vysoké číslo, ale ty divadla jsou tři a ta stěžejní témata, ta by se měla týkat toho, co prožíváme v současnosti všichni, měla by být společensky aktuální. Městská divadla pražská letos přechází také na novou vizuální identitu a nejen to, začnou vydávat také vlastní časopis. Časopis se bude jmenovat Moderní divadlo. To je takové furianské bouchnutí do stolu. Samozřejmě víme, že to je poněkud nabubřelé, ale my vlastně se tím chceme přihlásit k nějakému závazku, pokusit se dělat současné divadlo, které koresponduje se světem, který je kolem nás. Jednak ho budou dostávat v prostorách všech našich tří scén a pak bude vycházet jako příloha Lidových novin vždycky jednou za dva měsíce. Pražané se mohou těšit ale i na nové herce. Podle uměleckého šéfa Michala Dočekala je totiž cílem rozšířit stávající stálý soubor, který tvoří jen 21 herců. Natálie Forsterová, Televize Praha. Do Prahy se po 20 letech vrací legendární muzikál Vlasy. Jeho nové nastudování, situované do současné doby, uvede divadlo Kalich a režírovat ho bude přední český choreograf Šimon Caban. Slavný muzikál Vlasy se po 20 letech vrací na pražská jeviště. Od ledna příštího roku se stane pravidelnou součástí repertoáru divadla Kalich a svým pojetím bude zasazený do současné doby. Uplynulo spousta let a ledas, co se ve světě i u nás změnilo, tak musíme na to trošku reagovat, protože dílo her je prostě stále živé, aktuální a tak na tu dobu, ve které to hrajeme, prostě reflektujeme. Zvolili jsme vlastně metodu, že se toho ujmou mladí studenti, kteří skutečně s vietnamskou válkou nemají vůbec nic společného a mají pocit, že už se to, doslova cituji, nemůže nikdy opakovat, ale ono se to prostě opakovat může a o tom to je. Nové pojetí slavného muzikálu, který v divadle Kalich režíruje Šimon Caban, je tak bližší nejen současné době, ale také hercům. To pojetí jeho je zajímavý a samozřejmě, že bude i nějakým způsobem srozumitelnější, protože prostě Vietnam a tak a blablabla, starý Vlasy jsou fantastická hudba, všechno super, ale furt to téma už je trošku a mám pocit, že to, jak to Šimon udělal, tak to má co říct a trošku to donutí třeba k zamyšlení. Samozřejmě se lidi přijdou bavit, ale možná si řeknou, co na tom je. Vlasy patří mezi nejvýznamnější muzikály druhé poloviny 20. století a originál zaujal i režiséra Miloše Formana. Jehož stejnojmenný film bývá s muzikálovým provedením často srovnáván. Myslím si, že zvláště český divák, zvláště poté, co nedávno bohužel zesnul Miloš Forman, tak přijdou jako v domnění, že uvidí film a uvidí vlastně něco jiného, ale na konci zjistí, že vlastně viděli ten film. To zpracování toho filmu je naprosto geniální, je to Formanova verze a vypovídá o všem. Tohle je vlastně úplně něco jiného, vlastně jako kdybychom začali od nuly. Stavíme na těch základech těch geniálních songů.
Na jevišti diváci uvidí také čerstvou maminku, herečku Michaelu Tomešovou, která hravě zvládá jak mateřské povinnosti, tak i roli Janey. Tak musím říct, že jsem byla připravená na opravdu velký mazec, protože první můj syn byl hodně takový nespavej v těch prvních dnech, že jo, než se to dá všechno dohromady. No a Jonáš je úplně klidný miminko, takže to skloubit jde krásně. Nové vlasy budou mít v divadle Kalich před premiéru 8. a 9. září. Premiéra je pak plánována na 18. ledna příštího roku. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Jatka 78, ideální místo pro tanec, cirkus nebo divadlo. Nejbližší půl rok v tomto alternativním prostoru ozdobí hned 5 premiér. Mezi nimi osobní inscenační zpověď Rostinováka mladšího, premiéra režiséra Viktora Tauše nebo tanec říznutý z sci-fi. Jedním z originálních divadelních kusů, které diváky Jatek 78 čekají, patří inscenace Amerikánka. Jedná se o příběh volně inspirovaný skutečným osudem dívky, kterou režisér osobně poznal v 90. letech. Ten příběh mě od té doby pronásleduje a provokuje ve mně otázky a nutí mě se s tím reálným osudem a s těmi otázkami konfrontovat a hledat na ně odpovědi. Režisér Viktor Tauš obsadil do hlavní role Emy Černé, Terezu Voříškovou a Elišku Křenkovou. Inscenace Amerikánka sleduje osud dívky bojující proti celému světu. Je to dívka, která se ocitne v dětském domově a následně v pasťáku a dělá vše, co může, aby překonala jí daný osud. A my se tady staráme o to, aby se jí to podařilo. Příprava na představení vyžadovala maximální soustředění obou hereček. Oni fakt hodně intenzivně zkoušeli, protože ve dvou herečkách utáhnout 80-minutové představení v poměrně nežádném komorním prostředí, protože se hraje na velké scéně a ne na tady té malé. Je to docela záběr. První reprízy diváci mohou vidět v listopadu. Novinku představí také nezaměnitelní Decadencers, který inscenací návštěvníci oslaví 10 let své existence. Něco, na co se taky hodně těšíme, protože se vlastně vrací první choreografové tohoto souboru, kteří teď byli rozlítaní ve světě, tak se vrací do Čech na chvíli a budou s novou generací Decadencers připravovat nový projekt. Říjen bude patřit cirku Laputika a představení ADHD. To je osobní zpovědí režiséra Rostinováka mladšího. Já jsem vlastně skrze pohyb a skrze výtvarné umění a skrze nějakou kreativitu našel cestu, jak s tímhletím handicapem nebo s tímhle onemocněním pracovat. O odborný pohled se v představení však nesnaží. Že jsem se setkával s odborníky, psychologi, terapeuty, učiteli, rodiči, dětmi a z toho já vytvářím nějaký obraz a náš pohled na to, co to ADHD vlastně znamená. Budeme to hrát v bloku 10 představení, jak na podzim, tak na jaře roku 2019 a pak by to mělo vyjet na evropský turné. Chybět nebude ani zahraniční soubor Analog, v pražské tržnici již etablovaný. Kalendářní rok pak zakončí spolupráce cirku Laputika a filmové filharmonie, která ukáže, jak představení Up and Down sluší 45 člený orchestr. Nám se podařilo oslovit filmovou filharmonii s dirigentem Čuvem, který bude vlastně po dobu 11 večerů se 45 muzikanty s náma hrát tohleto představení v prosinci letošního roku. A tím začnou oslavy 10. výročí založení souboru cirk Laputika. Lenka Castillo, Televize Praha. Pořad plný pražských divadel je za námi. Už teď ale pro vás připravujeme další novinky a zajímavosti z prken, která znamenají svět. Mějte se hezky a brzy na viděnou.